Čau. A mám tady dneska úplně svůj první animovaný film, který se jmenoval Jedna z možných cest. Hudbu tam měl Miroslav Dudáček, který ještě dnes trochu šádí na Facebooku. Jakmile příroda dospěla k opici, dostala další žertovný nápad. Zalíbilo se jí v člověku. Žádný jiný tvor dosud nehýřil tak překvapujícími kousky. Síla rozumu a tvorba hodnot. Tyto skutečnosti na člověka hluboce zapůsobily. No a samozřejmě mě to namluvil jako vždycky Milda Kopecký, což byl kámoš v té době. No a samozřejmě, že jo, jak čas utíkal, tak se z tohoto filmu taky stal vlastně trezorový film. Jo, ale bylo to na ekologický námět, jo, a všechno se tam odehrávalo prostě tak nějak, jako že bych se pod to podepsal dnes. Jo, a tenhle ten filmeček si jezdil strašně moc festivalů a získal jako hodně cen taky. A na těch mezinárodních festivalech. No dneska se teda nepromítá prakticky nikde, že jo, jako možná jako jsem tam, jako jede na nějaký festival. Jo, ale podle mýho názoru to byl jako docela dobrý film, i na to, že byl první teda. Tak si myslím, že byl docela povedený. No on tam původně měl komentář k tomu napsat Ladislav Smoljak, jo, ale ten byl z toho úplně totálně zmatený, takže jako nevěděl. Ten to vzdal nakonec, takže je to taková hovadina, že neví, co by potom jako napsal. Tak jsem si to napsal sám. No a on je tam napsaný akorát v titulkách, jo, ale ve skutečnosti k tomu řek ani slovo. A osobně si myslím, že je to jako z těch mých filmečků natočených jako asi nejlepší. Zvláště protože to jako naráží jako na tu, nebo rozeznívá tu ekologickou strunku. Jo, protože v té době vlastně jako nějak ekologické hnutí ještě ani pořádně nebylo. Jo. Já jsem tady byl jeden z prvních lidí, který vlastně jako začali o ty ekologii tady mluvit. Jo, a upozorňovali jako na ty možnosti. Jakože člověk to, co buduje, takže si vlastně jako buduje jedno obrovské smetiště, na kterém jako nakonec jako sám skončí. No. No a takže jsem tady dělal toho Havrana takovýho už tenkrát prostě, který měl ty předpovědi jako divoký. No a tenkrát se jim to jako líbilo, že je to něco novýho, no, takže jako nový to bylo. Ekologie se moc nenosila, takže oni to spíš jako takhle jako tolerovali. No a tady ty lidi, co mi tam jako hrajou, jo, tak to byly vlastně jako většinou takový známý zpěváci nebo i herci. A bylo to docela zajímavý, protože jako i na té spolupráci jsme se jako docela vyblbli. No a co se týká právě jako takový tý, abych tak řekl, jako i tý hrdosti, jako jsme něco natočili jako pořádný, jo, tak to tenkrát bylo, jako docela jako se to nosilo víc než dnes, jako dnes je to, jako teď nedávno jsme vlastně pomáhali taky jako s dokončením nějakého filmečku, který je jako naprosto perfektní, dokonalé, jo, všechno. Nebo i ty ostatní, jo, který jsou jako zahraný, jo, a naopak to nějak usne, nic se s tím neděje, že jo, jako tenkrát, když jsme tohleto natočili, že jo, tak jako mě to trvalo, já jsem tam měl vlastně scénář, režii, animaci, jo, jako ten hlavní nápad, námět a tak dále, to jsem všechno dělal já,
No, zorganizoval ty lidi okolo toho, natočilo se to v krátkém filmu Praha, tenhle ten film jako dodnes teda patří krátkému filmu Praha, proto jsou na to ty autorský práva, právě jako spadají pod krátký film Praha, proto se to taky nedá jako najít na YouTubeku nebo někde jinde. No a protože asi není důvod, jako proč to teď jako cpát někde na nějaký mezinárodní festivaly, jo, tak on by se ten důvod možná našel jako v tom Brně a čekuješ na to, čím pět filmů, který vlastně zastupovali Českou republiku po dlouhá léta, jo, tak samozřejmě, že oni to potom utnuli, jak když jsem byl v emigraci, že jo, tak jsem asi zlobil, že jo, tak se to jako nedalo. Jo, ale v dnešní době by se to zase dalo, ale tak mám takový pocit, jako že už to nikoho nezajímá, nebo že už na to každý sere, jo, prostě. Já si myslím, že ta kultura tady jde stejně jako do prdele, jako všechno. Tak čau, se mějte.